Tak ještě jednou dobrý den. Mám pro vás ještě jednu zprávu, kterou jsme oddělili od těch ostatních. Díky rozhodnutí hlavního hygienika a metodickému pokynu směrem krajským hygienickým stanicím došlo k tomu, že bylo stanoveno za souhlasu zřejmě ministerstva, že budou informace o nově nakažených podávány ve struktuře, kolik je za který kraj a kolik je za který okres. My máme ve Zlínském kraji 4 okresy, tedy Zlínský, Vsetínský, Hradišťský a Kroměřížský. A mnozí starostové volali potom, že by chtěli informace o tom svém, kolik lidí mají nakažených v které obci. Dokonce někteří chtěli vědět, kdo to je, aby udělali nějaká opatření. Vzhledem k tomu, že ale hned ze začátku, dnes už doufám, že to tak nebude, ale ze začátku strach nebo hrůza dokonce z koronaviru byla naprosto nepřiměřená, tak lidé, kteří, o kterých se vědělo, že byli nakaženi, tak prožívali poměrně svízelné chvíle, až psychická muka ze strany ostatních občanů. Tak to byly především, to byla ta cestovatelská anamnéza, ti, co se vraceli z Itálie, Rakouska a podobně. Dneska věřím, že už si lidé trochu zvykli na to, že to je normální choroba, za kterou mnozí vůbec nemohou, protože ji chytí od někoho, nebo dokonce, když se o někoho starají. Tak já jsem toto rozhodnutí respektoval, rozhodnutí tedy té hlavní hygieničky, že budeme postupovat tak, jak řekli. Ale vzhledem k tomu, že některé kraje v České republice podávají tu informaci ve struktuře ORP, to znamená ve Zlínském kraji jsou 4 okresy, ale 13 těchto měst, které jsou těmi ORPčky, tak my jsme tak jejich volání a jejich žádosti ode dneška vyhovíme. Ten důvod je hlavně takový, že jsem opakovaně žádal ministra, premiéra, pana náměstka Primulu, hlavní hygieničku, aby zajistili, že se všichni v tomto státě budou chovat stejně. To znamená i informace, když řekli, že budou po okresech, budou všichni dostávat po okresech. Vzhledem k tomu, že nedokázali zajistit to, aby tomu tak bylo, tak já vzhledem k tomu, že to nepovažuji za nebezpečné v dnešní době již, tak jsem se rozhodl, že budeme vydávat informace, náš kraj bude vydávat informace právě po jednotlivých ORP, a to od dnešního dne. Takže vyhovím tím starostům, věřím, že nic špatného se nestane, a s vládním představitelům chci vzkázat, že by bylo dobré, aby příště u svých organizací si dokázali zajistit pořádek tak, aby všichni postupovali podle pravidel a nařízení, protože pak je to anarchie a není to správné. Lidé na to poukazují a říkají, proč ti mohou a my nemůžeme a podobně. Takže ta situace teď je taková. Přeji vám hezké odpoledne a jak se v době COVID-19 přeje, zůstávejte negativní.